Ahoj, já jsem Maky a víte, dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme paintball. Nevím, jo. Jak se to jmenuje, jo, ale je to paintball. U Vendy jsme to už natáčeli třikrát dokonce a mě ještě ne. A mě to strašně baví. Takže jo, Maky je úplně závislá na tom. Jo, malinko. Ale Vendo, co seš? Jaký já jsem tým? Modrej. Jo, super, jsme spolu. S Vendou jsme se nám ještě nepovedlo, že jsme byli proti sobě, což je super. Jinak o co jde, jste na dva týmy, můžete teda být i jakože 1v1, jakože všichni proti všem. Ale tady jsme, jo, 2 killy. Dobře. Oh. A fakt mi to jde a s Vendou se tady předháníme, kdo má víc killů. Jo. Zatím hrozně se předháníme. Zatím zvítězím já. Adam šel dolů. Jo. Mhm. Takže ty budeš obcházet. Mrtvej. Šla jsem mu dozad. To bylo hnusný, ale je to tak. Jinak, tahle mapa je super, jste vlastně že červený, modrý, ale můžete schodit i spodem, k tam jsem teďka šla. A nebo tudy horem přes takový mostík. A můžete mi říct, 2 máme vzadu už u nich, a kde jsou ostatní? Vůbec nevím. Jo, smajlíky jsou naši, a samozřejmě můžete tady používat radar, což je Z-ko, to používat teďka nebudu. Většinou jsem je nikdy nevyužila, ale v minulý hře jsem je využila. Hele, Vašek. Já kempím u nich na spavnu. Koukám. Pak máte drona. A pak máte i centrin, co je tamhle, anebo nukleární tu. Ale tu jsme ještě s Vendou neměli, protože je do pr... Čit. Aj. A rozčiluju se u toho hodně. Jo, hodně se rozčiluje. Jinak, jen to zkusit spodem, ukážu vám to. Rozčiluju se hodně, fakt hodně. Hele, Venda. Ano, to jsem já. Čekáš na mě? Pojď se mnou. Hele, máme stejnou zbraň? Jo. Za 18 tisíc, ale Venda si šetří. Jo, já už mám 67. No my god. Já 4. A samozřejmě můžete i tady vylíst tudy nahoru, jo. Ale my jdeme jim dozad, takže jdeme dozadu. My to ochcáváme. Ano, ano. Jednu chvíli je to fajn, ale pak když už na to přijdou, že tam chodíte furt, tak je to náprat. Matej. Super. A jdem nahoru, bereš? A mrtvý, mrtvý. A nebo to kontroluj prostě jakhle, no tak ne. Ne, jsem moc blízko spawnu. Já jsem mrtvej, pozor, chodí ti tam. Cajku. Jsem blízko spawnu, jako fakt. Tak už tady, ne, jsem stále blízko spawnu. Tak už to půjde sem, ne, už mě zabil. Já to nestihnu tam strčit, že jo, a on mě už někdo zabije. Jdem zpátky spodem a jsem třetí. Nevadí, Maky. A Vendel je první, jako fakt. Hihihi. Teď jste pochopili, co jsem chtěla říct. Ano, slyšíte tady i zvuky, kdo teďka zničil centrinu, jsem slyšela nad sebou, asi typuju, protože tady nikdo není. A tamhle typuju, že bude Venda. Že seš u nich, na ne, spawnu. Ne, já jsem tady na modrém, já jsem teďku tady dával centrinu nahoru. Tak tady nikdo je u nich. A tohle přesně nesnáším. Ale aspoň se mu to vrátilo. Já zkusím ze zhora jít a já vidím Vendu. O, co to máš, raketomet nebo co to je? Ne, kde seš? No, viděla jsem tě. Jo takhle. Ne, to není raketomet, to je nějaká rychlá zbraň. Jo. To je za 70, myslím. O, hele, mně přijde, že tady těch červených je strašně málo, všiml jsi? Jako taky vůbec mi to nepřijde, přijde, jako ale... kdyby tady chodili. Nevadí mi to ani za stolik. No, voj kempy na spavnu, voj tam doma nehrajou. Ano. Já tady vidím, že prostě tady jeden je třeba stojí furt na spavnu a nic jiného tady nedělá. Tak já tady Vyles. Zabijím prostě. Já nevím, umři. Co tam dělají. Takový naprd. Je to dost naprd. Mrtvej. Nechcete chodit touhle stranou? To by se mi i líbilo. A samozřejmě dáme si i drona. Sice je takový jako někdy fajn a někdy takový naprd. Někdy tě zachrání, někdy, někdy ne. Někdy ne, přesně. Takový, že by mohl být rychlejší, což je škoda, že není. Nevadí. Jo, proto Venda takhle zůstává na tom spawnu, že tady je hodně lidí. To je celkem chytrý. A samozřejmě pomocí tabu si můžete ukázat, kolik máte vpravo. Já mám kilu 13, Venda 24, to je celkem dost. Já tam furt k ním běžím, takže. Hodně se rozčiluju, v klidu market, pohoda, klídek, nerozčiluj tabáček. Se. Budu mít vrásky, viď, budu stará. A ty už máš, teď to jde. Cože? bohužel, to je vše, ale je to strašně dobrý. Je to taková prostě jako rychlovka, samozřejmě jsou to vždycky naštvaté, ale je to fajn.
Je to fajn, vypadá to dobře. Bylo by super, nebo zajímavý, kdyby třeba vydali i verzi, že máš kameru za sebou. Jo, jo. Škoda, že tady není... Ty vole, jak tohle mě může zabít, vole. Bude tady hodně z prostých slov, ty vole, jenom. Nic víc, ale to chápete, doufám. A teď já nevím, co jsem chtěla říct. Nevíš, co jsem chtěla říct? Vůbec nevím. Já taky ne. To je špatný. Třeba... Nevadí, třeba mě to ještě nepadne. Že mě máš ráda. Ano, to určitě. Tože? Slyšíte to, lidi, to je hrozný. A ten naprtek, oni tady vůbec nejsou. Jo, no. Ale dobrý, já tady ničím všechno. A boha. Ze spoda je tam asi, myslím si, že Maki asi teďko nejlepší. Jo, tady jdem ze spoda. Jdem za Vendova, jdem ze spoda. Pojď, pojď za mnou. Sežere tě to ze spoda. Cože? Ne! To bylo ze seriálu. Fakt? Jo. Si nepamatuješ, viď? Asi ne. Nevadí, jinak... A jo, už vím. Jo, a jo. Jsou tam tři. Všechny tři jsem zabila. No, všechny tři? Jo. Cože? Dobrý, co? Maki to nějak jde. A já si vydám. Až sam. Nějak moc, jestli... To je chcípak, ale zabila je moje centrina. Jdem tam zpátky, jdem se tam vrátit. A docela dosích je i nahoře, myslím si, že už teďko mu tady přibylo těch červených. Jo. No předtím mi přišlo, jak kdyby tam byly jenom tři. No, já si myslím, že se naplnil server. Přibližovat pravým tlačítkem. Jsem ještě zkušel. Někdo mi zabil. Ne, je tam furt. O, nikdo mi zabila. Krása. Jo, už mám 70 tisíc. O, super, a 6. Šetřím. Šetříš, já taky, sice nevím na co, ale šetřím taky. Na zbraň lepší. Moji tam furt jsou jakoby lepší a lepší zbraně, no. No jasný. Mrtvej. Rychlejší, mrtvej. Anebo mrtvej. Máš... On tam kempí. A sprčit! Jeden tam kempí v rohu úplně vlevo. Jo. Když jdeš takhle rovně, tak vlevo tam kempí. O, Venda už je druhej. Cože? Ne, první jsem. Ne, druhej. Mi to ukazuje, že jsem furt první. Nějaký ominou stream. Vidím to poprvé, ale je tam. Furt kempí jeden. Cípni. Mělám štve, jak tam kempí neustále, já ho jdu dostat. Já tam jdu dát ještě další centrinu. Už tady mám krásný dvě dole. Já ti tam vidím, jak tam pobíháš. Až tak. Mám i droníka spolu. Chci Někdo pát. Tě zabil. Jo. Ale já se nevzdám a jdu tam znova. Dobře. No co? Chápu, ale. Ježiš, oni ale můžou zabíjet i přes tu zónu jejich WTF. Ale ten ominou stream, já jsem neviděla, že by tady hrál už od začátku teda. Já taky ne. To je nějaký podivuhodné. Dobrá, nějaká prasárnička. A je to možný. Jo, už bude furt jde na samej, tam furt kempí. Jo, teďka jsem použila radar a jsou tam. Lidi, budu tady taky nadávat. Budeš tady taky nadávat? Jo. Protože furt jede na ten samej a z jednoho rohu furt jenom. Do prčic! Musí mě zabít z toho, kde oni nemůžou bejt? No právě. Taky prostě nechápu, no. Centrina mi ho zabila. By měli právě udělat, že ho tam tu nesmí střílet, protože to mi přijde taky. No taky, taky bych nefér. To tak udělalo. Že ty tam budeš třeba jenom procházet a najednou bum, hehehe, já tam kempím, no. Prostě co to je? Chodíš spodem. Dva mi zabili. Teda, dva mi zabila. Zase, WTF už mi, oh! Centriny mu mi zničil, chcípak jdem, ale asi tu horní, ne, tu spodní asi. Jdem dolů, jdem si já na tam to vidím Maki, vidím na z radaru, že on tam kempí furt, to je dement prostě. Tak běž! Oni mi je zničili obě dvě. Mrtvej, ale dám ti tam znova. Bože. V klidu, já se tam jdu podívat. Radarníček si tam... U tohle fakt Maki v klidu bejt nemůžu, když tam on, furt oni neustále... Oni tam mají centrinu. Neustále nějaký kyďák tam kempí. Vendo, nechoď tam, mají tam centrinu, nedostaneš se tam. No, já tam ani nemusím, protože podle mě on má aimbot, že jak já se tam prostě objevím, nebo někdo se tam objeví, tak on prostě střelí. Tak to je ale napad, to je celkem srabácký. No, já to vidím, že prostě tady třeba tři kily za sebou, protože tam tři lidi prošli prostě. Mm-hmm. Na 100% má aimbot nebo něco takového. A tady to je? No, tady prostě jak stojím. Řekni Nick.
Ten SNT64. Jo, ten tady stojí na tom rohu. No ten jenom stojí a nic nedělá. On a prostě má... jenom jakmile ty tam vyskočíš, tak bum, máš hlavu. Jo. To je jasný aimbot prostě, to je... Nebo prostě jako, že on to i za něj podle mě střílí. Jo, možný to je. Protože on ti ani nemůže spatřit a už máš hlavu. To není možný. Ach bože, to jsem se zase lidi tady naštval. A jo. Vidíš, ty tam jenom vylezeš a už hned tě strefí. No, tak to je celkem srabácký tohle. To nedělejte, to je fakt srabácký. Sice jo, chápu, že tohle asi Čech nebude, ale i tak je to srabácký. No, nevadí. To potom jako se kazí ta hra úplně a ale prostě lidi... počkáme ty 4 minuty. Nebaví. Mrtvej. Ale mám taky drona, tak uvidíme. Já jsem první, WTF. Jsem no, nevěděl. Zas tam je prostě, nebyl tam, jenom vyskočil a bum. No jo, no. S tím ti asi nic snadno neudělám. Já jsem strašně dole. Bohužel. Nevadí, Maky. A zdravá už jsem, ale občas, když mluvím hodně dlouho, tak kašlu ještě. Maky má kašlí. Jo, jo, ještě jo. Aha. A jinak si všimni, ten SNT v tom tabu, on má 15 killstreak, 16. To je hodně srabá. Což značí právě to, že opravdu máš aimbot. Jo, jo. Tohle to fakt není normální, sorry. Já jsem teďka vylezla z té hlavní haly a hned mě zabila, přitom byl strašně daleko. Ničím tohle tam to je fakt divný. No jo, no, srabácký to je. Ještě vejš jsem musel. Prostě na prd. A tenhle ten ani nestřílel. Jaký? Ten jeden kluk. Já jsem proti němu střílela, vůbec nestřílel a nedou, bum, jsem mrtvá. No jasně. Mrtvej. Super. No, je to takový prostě napad, když ti na někoho takovýho narazíte. Takže sami to nedělejte, protože kazíte tu hru a už takový to... Víte, co myslím? Já si myslím, že víte. No, prostě kazej to, no. Jo. Tady dole to máme celkem obšancovaný. Co tak koukám? Jo, teď mě někdo zabil přes stěnu. Mm. Wow, ten Galaxy. Mm. Ten mě zabil přes stěnu, já jsem byl úplně někde jinde a on byl přes stěnu, boom. Tak to je taky paráda, no. Je evidentní, že ta hra je plná hackerů a takhle všeho možný, no. To je fakt super, no. Já to chci stěhnout nahoru. Stihla jsem to, stihla jsem to. To stíháš, Maky. Šel dolů. Já vám... Ne! Chtěla jsem zničit ty... ze zhora. Chápu. Wow, já no, jsem zapl to SNT. Dolů. Nevadí, Vendulko, nevadí. Já ho zabil, víš? Jo. Což se divím. Asi jsem měl rychlejší zbraň než on. Poprvé. Jeden týpek je i nahoře. Vidím. Mě právě zabil. Zabila jsem mu drona. Já zabil jeho asi. Jak... Co? Nic. Jak tě zabil? Rozčiluju se. Zbytečně. V klidu, Maky. Prostě, v klidu, žádný vrázky. Nestojí ti to za to. A zase tam nejsou vůbec. Jakože moc se nevidím. A já tak daleko nedostřelím. Dobrý. Kolik já mám? 49, no... Už mám 56, WTF. Kousek, vidíte to? Kousek tam mi chybělo. Nevadí. Nevadí, ale mám skoro 9000 za tuhle tu hru, což je úplně super krása do příštích jakoby her nebo takhle. Mě by zajímalo, kolik mám já, kolik, nebo dá se to někde zjistit? Co? No, kolik máš za tuhle hru? Ne, ale já jsem že všechno utratila. Je takhle. Nevadí. Tak teďko to v podstatě uvidíš, jakoby, že jo? Jo.
na tom, kolik jsme dostali za hru. 7,9? Mám 40 kilů. To je náhodou dobrý. Já 5400 padem. Cože? Já si myslím, že úplně super, tady to skončíme a doufám, že se vám to líbilo. Bohužel narazili jsme na špatný hráče. Takže takový to, jakože vás to už omrzí, že takový to ani se vám vlastně nechce to hrát. Nevadí. Doufám, že se vám to líbilo a uvidím se dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.